Ahoj, tady Adam Ro, jelikož si většina z vás už všimla, že se mi přihodilo zranění a procházím si momentálně těžkou životní situací. Píšete mi zprávy, ptáte se, co se stalo, tak jsem se rozhodl udělat tohle video, ve kterém všechno uvedu na pravou míru. Co se stalo, potkalo mě celkem těžké zranění, které je docela vzácné, a to je přetržení distální šlachy bicepsu, kdy jde vlastně o přerušení kontaktu bicepsu s předloktím a jakoby omezení funkce ruky. Potom, co se mi to stalo, jsem se rozhodl jít okamžitě na operaci, kdy jsem vlastně vyhledal odborníka, pana doktora Milana Kutáčka v Mladé Boleslavi. Jelikož v Ostravě, odkud pocházím, mě chtěli operovat asi až za 10 nebo 12 dnů po zranění a tenhle typ zranění je potřeba zoperovat co nejdříve, protože jelikož se ta šlacha přetrhne, tak je potřeba ji natáhnout a přivrtat zpátky ke kosti. Tak jsem vyhledal pana Kutáčka a operace proběhla v pořádku, všechno vypadá, že je na dobré cestě. Zranění se mi stalo asi před cirka 3 týdny, už to jsou 3 týdny. Momentálně mám daný takový nový cast na ruce, který budu mít ještě 5 týdnů. A po těch 5 týdnech začnu se vracet zpátky k pohybům té ruky a s fyzioterapeutem samozřejmě a s pomocí dalších lidí se pokusím vrátit tu ruku do původního stavu, aby byla schopná vykonávat ty funkce, které vykonávala předtím, jako je třeba tento pohyb ruky, za který je vlastně ta hlavní šlacha, což je tato šlacha, která se přetrhla, je vlastně hlavně zodpovědná za tento pohyb ruky, za tuhle rotaci dovnitř a ven. Tak zejména tento pohyb a potom i všechny další se budu snažit naučit zpátky a tu ruku prostě zprovoznit. Samozřejmě pro mě a pro můj život je to obrovský zásah, jelikož jsem měla plánované i případné cesty do zahraničí, jako je šampionát v Kazachstánu s týmem Denise Minina. A utekla mi i Oděsa, kde byl vlastně streetlifting šampionát v posilování, ve workoutu s přidaným závažím, kde byly různé ikony jako Vitali Šovkopr a za další lidi, se kterými jsem se chtěl setkat. Spousta akcí pro seberevoltu nebo různých workoutů, které jsem plánoval. Samozřejmě všechno padá, takže je to velký zásah do života. Každopádně já osobně to beru jako překážku, ne jako zastavení. Je to zpomalení, ale není to zastavení. A tohle video, kromě toho, abych vysvětlil, co se vlastně stalo, jsem se rozhodl udělat i z toho důvodu, že v momentální chvíli, v téhle chvíli a v téhle situaci, ve které se nacházím, jsem si uvědomil, že nejdůležitější je, jak tohle, co se mi stalo, použiju pro ostatní. A jak to použít pro ostatní? No v první řadě, proč se mi to stalo? Příčina toho, co se mi stalo. Ta šlacha, která spojuje biceps s předloktím a je napojena na tu kost předlokti, je velice silná a je hodně těžké přetrhnout, pokud ta energie, která na ní působí, není tak extrémní, jako třeba u powerlifterů se to stává často u mrtvého tahu, kdy opravdu oni trošinku pokrčí ruku a vlastně na tu šlachu dopadne, já nevím, několik set kilo energie prostě, která to přetrhne v tu chvíli. Tak pokud samozřejmě není až takhle silná ta energie, tak je docela těžké ji přetrhnout a v mém případě to nebylo způsobené nějakou nárazovou věcí, jako je třeba tohle, ale bylo to způsobené takzvanými mikrotraumaty. V průběhu dlouhé doby, v průběhu dalšího času, u mě, myslím si, že to bylo zhruba tak 2 až 3 měsíce, kdy jsem konstantně podroboval vlastně
svoje tělo a zejména ty šlachy, zejména tuhle šlachu, stresům, samozřejmě ve formě cvičení. A tyhle stresy vytvářejí takzvané malé mikrotraumata, kdy ta šlacha se neustále opotřebovává a ten její průřez a jakoby ona zevnitř se v ní vytváří ty mikrotraumata, mikrotrhlinky a ona jakoby se poškozuje její struktura a potom samozřejmě slábne a pak je mnohem jednodušší při nějakém těžším pohybu nebo při něčem náročnějším, že se samozřejmě přetrhne, i když by se za normálních okolností nepřetrhla. Kdybych si cvičil sám pro sebe, jen tak se mi tohle, troufám si říct, téměř na 100% nestane. Ale mám mnoho aktivit, dělali jsme sebe revolta campy, kdy jsme 2 týdny v kuse vlastně jsme cvičili s klukama. Předtím jsem byl ještě ve Vyškově na soutěži, před ní jsem měl nějakou přípravu, nějaké tréninky a ještě spousta dalších aktivit a tréninků. Mezi tím jsem měl narozeniny, kde jsem měl další tréninky. A o co jde? Po kempech, kdy jsem už měl naplánované volno, protože jsem opravdu delší dobu cítil, že už to není v pohodě a tělo mi dávalo signály, protože tělo vždycky dává signály. Cítil jsem, že to není v pohodě, měl jsem naplánovaný odpočinek, ale zase jsem ho tomu tělu nedopřál. Ve Šternberku šikovní kluci, šikovná skupina, podařilo se jim postavit workoutové hřiště, úplně paráda. Tak jsem byl nadšený, oslovili mě z Olomouce skupina, jeli jsme to otevřít, říct pár slov, zacvičit a prostě u úplně obyčejného cviku, u backleveru, pro mě tedy obyčejného, opravdu pro mě základní cvik. Na kruzích se stalo to, že jsem přecházel z jednoho cviku z frontleveru, jsem přecházel do backleveru. Jemně jsem pokrčil při přechodu ruku a vlastně při tom pokrčení, když jsem se dostal potom do backleveru a propl jsem ruku, tak prostě ta šlacha praskla. Samozřejmě v tu chvíli jde to i slyšet, jde to jak cítit, tak slyšet. A není to samozřejmě příjemné, každopádně bolest to není nijak závratná. V tu chvíli je to, jako by vás někdo, jako by vám to někdo přeřízl nožem, ale potom už víceméně jsem byl zaprvé v šoku, takže jsem moc necítil. A za druhé opravdu v té hlavě nastane situace, že vůbec nepřemýšlíte na nějakou bolestí, ale spíš co se stalo, co dál a tak dál. Každopádně stalo se a teď už to nezměním. I když znám příčinu, tohle je typ zranění. Já třeba jsem velice proti jakýmkoliv zásahům do těla, proti řezání do těla a proti těmhle typům. Opravdu to jsou zásahy do těla, protože každý zásah si samozřejmě vybere svoji daň. Ale v tuhle chvíli se nedalo nic jiného dělat, protože ta šlacha zpátky na kost nepřiroste. Samozřejmě tělo nějakým způsobem by se s tím vypořádalo, ale bylo by tam už permanentní omezení jak pohyblivosti, tak hlavně síly v té ruce už navždy. Takže byla jasná volba ta operace. Stalo se to, operace za mnou, teď se s tím vyrovnávám. Rozhodl jsem se, že odjedu do Německa na 2 nebo 3 týdny. Budu odpočívat, dám tělu prostor, aby tu ránu hojilo a tak dál. Jak obohatit tímhle ostatní? Samozřejmě v první řadě je potřeba uvědomit si, jaké máte cíle a jaké máte hodnoty v tom cvičení. Protože já například jsem necvičil pouze své tréninky pro své osobní cíle, ať už to je dosažení nějakých pohybů, zvednutí nějaké váhy, posunutí se v ovládání svého vlastního těla, prostřednictvím nějakých cviků dál, anebo podobné věci. Anebo ať to je cvičení s někým. Já jsem necvičil pouze pro sebe, nedělal jsem pouze vlastní tréninky, ale měl jsem to propojené se spoustou dalších aktivit. A jelikož jsem neměl dobře rozplánované věci a měl jsem prostě překombinované cíle v životě, tak
si troufám říct, že tohle bylo až nevyhnutelné. A právě toto zranění vedlo k tomu, že jsem si spoustu věcí uvědomil. Takže první věc, jak vás obohatím svým zraněním, je podle mě ta, že vám poukážu na tohle. Uvědomte si, jaké máte cíle a nepřekombinovávejte je. Snažte se si rozplánovat věci tak, ať toho na vás nikdy není moc a ať to všechno zvládáte. Ve chvíli, kdy ucítíte, že něco nezvládáte, tak je vždycky je jistota, že vám tělo začne dávat nějakým způsobem signály. V jakékoliv formě. A nejdůležitější je ty signály poslouchat a jednat okamžitě. Ne, že signály přichází a vy dobře, tak za týden něco změním, za 2 týdny něco změním. Ne, okamžitě. Jednejte okamžitě. Mně v těchto místech, kde se mi ta šlacha přetrhla, píchalo několik týdnů. Vždycky mě chvilku píchalo, někdy jsem se ráno probudil, píchalo mě tam tak, že jsem se nemohl ani propnout ruku. Dal jsem 2-3 dny pauzu, že to přestalo, už jsem to moc necítil, v pohodě. Potom jsem si zase zacvičil, zase jsem to cítil, tak jsem dal chvilku pauzu, ale ne dostatečně dlouho. Je potřeba jednat a je potřeba jednat kvalitně. Takže pokud vám tělo dává signály, tak jako mě, tak si uvědomte, že jakékoliv cíle, cokoliv, co máte, i když je toho hodně, spoustě lidí máte pocit, že něco dlužíte, že byste to měli dodělat. Ne, zastavte čas, protože vy jste páni svého času. Zastavte čas, vyslechněte vlastní tělo, co se děje a na základě toho se rozhodujte. Nerozhodujte se na základě toho, co si myslíte, že byste měli udělat, nebo co si ostatní myslí, že byste pro ně měli udělat, ale na základě toho, co vám říká vaše vlastní tělo a vaše mysl. To je první věc. Druhá věc, osobně si troufám říct, že pro každého atleta nebo člověka, který žije cvičením takovým způsobem jako já a cvičí de facto pořád a neumí si představit život bez cvičení, umí si třeba představit cvičení bez dalšího života, ale neumí si představit jenom tak žít a fungovat, ale nemít to cvičení, takhle to mám já, tak pro každého člověka, kdo podobně žije nebo smýšlí, doporučuji dávat minimálně 1 za 3 měsíce 2týdenní pauzu. Ale pauzou myslím opravdu pauzu. Ne aktivní pauzu, ne aktivní odpočinek, ale opravdu pasivní odpočinek. Protože pokud máte extrémně namáhaný jak pohybový aparát, šlachy, svaly, všechno v těle, tak k těm mikrotraumatům prostě dochází a jsou oslabené zevnitř. A šlachy, jelikož mají mnohem menší přísun krve, tím pádem i živin a všeho ostatního než svaly, tak potřebují k regeneraci mnohem déle. A pokud vy je neustále každý den zatěžujete, tak prostě někdy musí být ta pauza, která je opravdu 10, nejlépe 14 dnů v kuse, jim dát úplně voraz. A jsem si 100% jistý, že vám to mnohem více přinese, než vezme. Protože za ty 2 týdny se nějak nezhoršíte, nějak závratně se nezhoršíte a nějak závratně vám neubyde síla. Než když se potom stane něco třeba takhle extrémního, jako se stalo mně. A budete mimo několik měsíců, nebo třeba i půl roku, nebo více. To za to fakt nestojí. Takže to je druhá věc, že bych chtěl poradit všem, kdo opravdu tím žijete. Dávejte minimálně 1 za 3 měsíce, nejlépe 1 za 2 měsíce, dávejte 2týdenní pauzu. Opravdu 2 týdny v kuse. Samozřejmě, pokud víte, že přetěžujete více horní část těla, tak v těch 2 týdnech můžete cvičit spodní část těla, ale prostě té horní části dát úplně pokoj, nebo naopak, pokud někdo jede více spodní část, tak dát na 2 týdny. Na 2 týdny prostě úplně pauzu na spodní část těla, pokud je někdo třeba skokan nebo nějaký silový atlet v běhu a v podobných věcech. Opravdu si myslím, že je to důležité, protože ty šlachy jsme jenom něco jako stroje. Skládáme se z nějakých součástí a nejenom, že je potřeba se o ty části starat, protože když je používáte neustále, je opotřebováváte, tak je potřeba se starat, ale hlavně je potřeba dát tělu pauzu a ten prostor, aby si samo opravilo, kde co potřebuje. Protože naše těla jsou tak úžasné, že se o všechno postarají a všechno si upraví sami.
ale my musíme dát pouze prostor, tak stejně to funguje i v jídle, ve stravování. Pokud máte správnou stravu a dodáte tělu ty potřebné látky, které potřebuje, tak ono už si samo poradí s většinou problémů. Pouze třeba skrze stravu. Ale je třeba naučit se naslouchat tomu tělu a dávat mu prostor. Takže to byly asi nejdůležitější věci. Další věc, kterou jsem si uvědomil, je pomíjivost, samozřejmě. Mi to připomnělo něco, co už jsem dávno věděl. A to je pomíjivost našich výkonů a našich těl jakožto individualit. A jelikož jsem si toto připomněl, což pro mě bylo velice důležité, tak jsem se i utvrdil a připomnělo mi to, že to, co děláme ze Seberevoltu a v Seberevoltě, je správná věc. A utvrdilo mě to v tom, že tahle cesta je důležitá a musíme se dále vyvíjet. Takže tímto bych chtěl apelovat na celou naši komunitu Seberevolty, na všechny, kdo jste s námi, na všechny skupiny městské, abyste dále dělali to, co děláte a abyste pokračovali v tom, to nedělat pouze pro sebe, ale opravdu pro své okolí. Protože jakožto jednotlivci a individuality jsme pomíjiví, jak naše schopnosti, síla, tak naše těla. Ale jakožto celek, jakožto komunita, jsme to, co tvoří všechno kolem nás. Takže toto je další uvědomění, které je hodně důležité. A pokud si tu pomíjivost každý uvědomí, a nebo všeobecně ten princip toho, že jednotlivec opravdu zvládne málo, tak se dají udělat velké věci. A ty si myslím, že v Seberevoltě děláme, dělat budeme a těším se na budoucnost, protože věřte, že to, co se teď stalo, je pro mě pouze překážka a není to zastavení. Pouze mě to zpomalilo, ale fungujeme dál a já se vrátím, takže zůstaňte se mnou. Na závěr videa přiložím nějaké fotky a materiály z průběhu mého zranění, po operaci, před operací. Taky bych chtěl na závěr úplně maximálně a nejvíc poděkovat vlastní rodině, protože jsem si uvědomil, že rodina je v těžkých životních situacích prostě strašně důležitá. A bez mojí mamky a bez mojí rodiny by to bylo asi tak 100krát těžší všechno. Takže strašně moc díky. Díky Nicole, mojí baby, která se o mě stará. Zároveň chci poděkovat všem z vás, kdo mi píšete zprávy, všem z vás, kdo mi posíláte energii. Strašně moc si toho vážím, strašně moc mi to dává. Doufám, že tímhle videem jsem vysvětlil aspoň zhruba, co se stalo. Pro všechny, kdo nemluví česky, ale mluvíte anglicky, doufám, že přibydou titulky, že si s tím třeba někdo pohraje. A dávejte bacha, poslouchejte vlastní tělo a nepřekombinovávejte. Samozřejmě, než se dám dokupy, budu se snažit nějakým způsobem třeba točit videa, co zrovna dělám, jakým způsobem pomáhám tomu tělu se zahojit. Případně Seberevolta TV, co mě napadnou nějaké myšlenky a určitě budeme v kontaktu. Dále. Tohle není zastavení, je to pouze zpomalení. Protože bohové mě sice můžou zpomalit, ale nemůžou mě zastavit. Takže mějte se. Díky, čau. Takže to je první den po operaci. Jsem v Klaudianové.
se. V Mladé Boleslavi jsem po operaci distálního úkonu bicepsu a chtěl bych poděkovat nejvíc své rodině za jejich péči a pomoc, za všechno Johana a Nikolce, která mi teď a tady jsem na operaci. Ať budu